Lanškrounský zámek byl tím místem, kde odstartoval letošní festival Latife. Zahájila ho procházka světem pantomimy v podání souboru Kozel ve fraku v představení Stvoření světa. Asi před rokem mělo premiéru a je to krásné představení, kde vlastně ta myšlenka, ta hlavní idea toho je vzít klasický etídy od největších mistrů a představit je dnešnímu divákovi. Samozřejmě trošičku jsme je upravili. Pantomimu Vojtěcha Svobody dokresluje hudební doprovod kytaristy Lukáše Somra. Interaktivní představení nabídlo divadlo pro city. Název Všechno nejlepší v sobě skrýval pozvánku na oslavu, kde divák společně s herci zasedl k jednomu stolu. A je doslova součástí toho představení a může i občas vlastně do toho zasahovat, takže v tomhle je to trochu jiné a je to napůl improvizační představení, takže začátek a konec to má, ale co se bude dít mezi, je vždycky trošku otázka. Multiartový projekt Latife napsal své deváté pokračování. Festival Latife mají na svědomí dva pánové, Šimon Knápek a Martin Blažek. To jsou jeho duchovní otcové a dramaturgové až do dnešních dní. Co se týče doby konání, letos se tento počin vrátil k původnímu podzimnímu termínu. Ten letní termín nevyhovoval nám úplně z organizátorského hlediska, protože vytvořit dostatečný technický zázemí pro to, aby se ten festival konal, je to hodně práce a usoudili jsme, že na ten podzim tomu divadlu to sluší víc. Kromě dospěláků si užili také děti. Divadlo Apropo pro ně přivezlo oživlou laboratoř. Je to taková vlastně několik efektních chemických pokusů, na které je navázané nehorázné blbnutí dvou alchymistů, mistra jeho fámule, ale kdo je blbější, kdo je chytřejší, se tak jako nedá úplně definitivně určit. Verzí vzniku festivalu Latife, který poprvé spatřil světlo světa v roce 2011, je několik. Taková jedna nejpřijatelnější je, že mladí nadějní studenti a herci si potřebovali někde vybít energii jinde, tak dali dohromady tady ten festival, který nazvali Latife. Největší podíl při volbě letošních interpretů měli dramaturgové. Přispělo také kulturní centrum. Po době výběru Pražské konzervatoře a jejich dvou představení také divadla Kyogen a koncertu kapely Mucha. Divadelní klub Jirásek lákal na činohru ženitba z pera Nikolaje Vasiljeviče Gogola. Ta měla premiéru zhruba před měsícem. V té ženitbě jsou ty charaktery těch lidí tak upadlý a tak vyhrocený, že to vlastně nám sedí na dnešní dobu úplně nádherně, že ty lidi se vlastně za těch 200 let se nezměnili. Celkem si během 3 dnů mohli diváci vychutnat 10 divadelních inscenací doplněných koncertem.